Záznam o zachycení a předání objekta Tomis 1. Objekt byl znám pracovníkům z dřívějšího sledování. Objekta poznali soudruzi Liptáková, Mrňous, Proroková, Fischer. Ty policajti, jako oni se, myslím si, že tu Olgu, že s ní neradi jednali, jo? Že Vašek byl pro ně jako příjemnější, než ta nepříjemná Olga, která jim to dávala velmi výrazně najevo.